Mně! To je krásný! Čorlenici, které jste vyráběli. Pokud tady má někdo jinou čorlenici, kterou by rád upálil, má také poslední možnost. Ještě někdo má novou čorlenici? Taky zvětšte trošku ten kruh. Tak je třeba oznámit všem, jako každý rok, že jsme se tady sešli, že je nás tady dost pro to, aby ty pravé čorlenice nepřistály tady v Prachaticích, aby se nás bály. A jak jinak to uděláme, než když pořádně zařveme? Pojď, dobrovolnice, pojď. Nechceš? Má mě upálit. To je prošlo, to je prošlo. Dobrá! O nic, tak co, Anču? Tak za rok, hej, za rok! Hej, zkusím. Hej se. Usadila, vážně, usmíme se to. Ale, Natašu, tak, šatičky. Naposledy se ptám. Má ještě někdo malou čorlenici, kterou by chtěl usadit tady nahoře? Právě ještě ty ohem. A nic. Druhý pokus. Nic. Třetí pokus. Poznáš trasy vysvětšky, ten volátka, to dobré bude. Zatím se nám určitě prvé úplně.